Stojíme před budovou plzeňské Sokolovny, odkud byly ve 3 lednových dnech roku 42 transportováni židé z Plzně a blízkého okolí. Jedním z nich byla rodina Rosenbaumových, kterou můžete vidět na přiložené fotografii. Jejich osudy zmapoval Radek Kodera, který se dopátral toho, že nikdo z nich nepřežil. Židé byli v budově plzeňské Sokolovny shromažďováni a postupně transportováni do terezínského geta. Kdybyste byli přítomní prohlídce, patrně bych vás vyzvala, abyste zkusili určit místo, odkud byly tyto dvě fotografie vyfocené, protože tu nestojíte. Prozradím vám, že to bylo přímo u té budovy, kde se dnes nachází pamětní deska všem židům, kteří byli transportováni. Kromě rodiny Rosenbaumů bych vám ještě ráda zmínila příběh plzeňské holčičky Věrky Kónové, které bylo znemožněno chodit do školy a tím vlastně začala svůj deníček v září 41. Ona v tom deníku shodou okolností popisuje ten nejtěžší rok pro židy. To znamená od srpna, respektive září 41 do toho ledna 42, kdy byli transportováni spolu s ostatními židy. Popisuje to takovým charakteristickým stylem desetileté holčičky, kdy mimochodem popisuje stěžejní události židovského života, ať už 19. září, to znamená povinnost nosit židovskou hvězdu, anebo potom shromažďování právě v plzeňské Sokolovně. Já bych vám ráda z toho deníku přečetla ukázku. 15. ledna, to je poslední zápis. Neděle už se bohužel blíží, u nás je pořád smutno. Musíme všichni balit. Včera jsem si nechala ostříhat vlasy. Měla jsem velmi dlouhé vlasy až do polovic zad, svázané vzadu dvěma stužkama. Teď je mám krátké. Také jsem se včera nechala fotografovat. Pro pána Boha, já už jsem na konci deníku. No už bez toho nemůžu dnes moc psát, už jsem tu jenom zítra a pozítří a pak kdo ví, co bude pak. Jak se mi bude po tobě deníčku stejskat? To jsem si Věru nemyslela, když jsem v srpnu po zkouškách začala psát své zážitky, že takhle smutně skončím. Nezažila jsem sice ten půl roku mnoho hezkého, ale jak ráda bych tak zůstala. S Bohem, můj deníčku, s Bohem. Židé mají takový zvyk, na rozdíl od křesťanů, nepokládají na hroby květiny, ale pokládají na ně kameny. A já bych na tohle místo položila jako vzpomínku na Věru Kónovou jeden kamínek.